místa mizí. Ještě na chvíli zkus se nadechnout, pomalu dlaně nás bolí, naši výhra tu nám nevezmou. Přihlásili jsme se do projektu fotbalového svazu Návory květen 2016 a té dnešní akce se zúčastnilo přes 200 dětí. Na jednotlivých stanovištích byly pohybové věci, fotbalové věci a věříme, že to přispělo k popularizaci fotbalu a k popularizaci i fotbalového klubu SK Líše. Co se ti tady nejvíc líbí? Mně se tady úplně všechno líbí, jenom když nedám gól, tak se mi to jako moc nezdálo. A už kopal na branku? Jo, už jsem jednou hodněkrát dal gól a vždycká nesu. Se všich to umíš, ať vítr sotva ti stíhá. Ta síla, co nám zbývá, je tu jenom pro tým. Kluci, co se vám tady dneska nejvíc líbí? Všecko. No a co je asi nejlepší z těch atrakcí? Asi fotbal. Fotbal, perfektní. Už jste střelili dneska góla? Jo. A kolik? Ukážete mi to na ruce? Pět, tyjo, pět, taky pět gólů. Tyjo, vy jste úplně fotbalisti. Jsme za toto dopoledne velmi rádi, protože dětem se to strašně líbilo a jsme hrozně rádi, chtěli bychom poděkovat SK Líšni za to, že vůbec dětem umožnilo a nám přijít a takhle se zasportovat, vyšlo i počasí a v dnešní době takové uspěchané, kdy jsou tablety a mobily na předních místech, tak ten sport si myslím, že pro ty děti je úplně suprovej dopoledne využít takto a zasportovat si. Líšeň, jedeme Líšeň, my chceme gól.